a teď to začíná. Wow. Wow. No. To je pohodová jízda, dokud nenarazíš na vlnu. Wow. River Rapids. Komm schon mal richtig. Ja, ja. Oh oh. Oder quetscht sich davon. Wow. To je to pohoda, no? Jo, ještě to nekončí. Já úplně mokru v potě, ne? Mu to tam mokru v potě, jestli chcete, běžte, já to vynechám.